Kraniosakrální yoga vznikla, protože už dlouhou dobu jako kraniosakrální terapeut jsem viděla u lidí, že se nechtějí účastnit svého uzdravování, zlepšování zdraví, ale prostě se lehnou a nechají vás, abyste kraniosakrálně působili na jejich tělo. A kraniosakrální yoga naopak vtahuje do toho děje i toho klienta. Slovo kraniosakrální je velice zvláštní pojem a možná ho neznáte, tak já to trošku objasním. Kranium je tady naše hlava, sakrum jako skřížová a to, co je mezi tím, to je kraniosakrální systém pohybu mozkomíšního moku po páteři, který zasahuje glymfatický systém mozku, ale stejně tak působí na naší vitalitu i na jádra neuronů v hlavě. Takže my vlastně kraniosakrální jogou děláme všecko podstatné pro to, aby jsme tady ten systém udrželi ve zdraví. Kraniosakrální yoga vznikla z kraniosakrální terapie. Doktor Applinger v Americe založil institut a celý život dokazoval, že pohyb mozkomíšního moku je obrovsky důležitá věc pro naše zdraví. Za jeho života se nikdy nestalo, aby dokázala věda zobrazit v přímém fungování mozkomíšní mok. Stalo se to až před 4 lety v Kodani a díky tomu se zjistilo, že doktor Applinger celý život vlastně dokazoval světu, že něco jako glymfatický systém mozku funguje, že to tam je a my to teď známe. Kraniosakrální yoga je taky yoga, takže pracujeme s asánami, s pozicemi, z hatha jógy, ale přidáváme tam speciální techniky, třeba pumpování dechu života, které právě nám zlepšují fungování toho kraniosakrálního systému. Vlastně celá jóga je postavená na tom, aby jsme vitálně, tělesně i myšlenkově fungovali co nejlépe. Oproti klasické hatha józe, kde dojde k uvolnění mysli a těla až téměř na závěr cvičení, je kraniosakrální yoga v tomhle jiná a nová. Takže my tady máme takovou pomůcku, je to klidový bod, který se dává právě pod hlavu a díky němu dochází už na začátku hodiny k úplnému, hlubokému, relaxovanému stavu, ve kterém vy potom jenom jako snu o pohybu pokračujete ve cvičení. Rozvíjíme myšlenku, že pocit dělá pohyb. Že naše pocity jsou potom propojeny s fyzickým tělem. V kraniosakrální józe se učíme, doslova učíme pocit radosti. Nacházíme ho, znova ho vpouštíme do těla, znova ho obnovujeme ve vědomí. Protože pocit dělá pohyb a pocit radosti dělá velice radostný pohyb ve všech tkáních, otevírá je. V téhle józe nikdo nic nemusí. Vracíme vás zpátky k vašemu pocitu o těle. O vašem těle, protože to je jediná pravda o vás samých. Takže cvičíte pozice na hranici, kterou vy vnímáte, ne to, co ukazuje ten lektor. Učíme se tady, jak si udělat pohodlí v ásáně. Nacvičit si to a potom si dělat pohodlí i v životě. Když jste unavení, tak byste měli na jogu přijít. Nečekat, až dostanete sílu na to cvičit nebo se nějak hýbat. Protože právě yoga vám tu sílu dá. Dá vám sílu na to, aby po józe jste byli vitální a měli třeba i krásný, spokojený večer. Mnoho lidí se mě ptá, jaký je rozdíl mezi kraniosakrální terapií a kraniosakrální jogou. V józe musíte trošku cvičit, abyste ty svaly i posílili. Když něco uvolníme, tak by se nám zase něco mohlo hroutit. Zatímco v té kraniosakrální terapii to gro je uvolnit to tělo. Tady ještě nejenom uvolnění, ale i posílení vchází do té hry. Choďte na jogu, ale pak věnujte 1,5 hodiny týdně té kraniosakrální józe, protože je v mnoha směrech jiná než ta hatha yoga a dokáže velmi efektivně doplnit ten váš pohybový režim v tom týdnu.